vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Dnes se podíváme, jak v Čechách a na Moravě gotiku vystřídala renesance. Gotika to nebyla jen architektura, ale životní styl. Jo, to byly časy. Od bitvy k bitvě, od turnaje k turnaji. A vše jen pro větší slávu boží. Jo, to už dnešní mládež vůbec nechápe. Otče, vracím se z Itálie. Tam už renesance zvítězila a ty tady pořád trčíš až po uši v gotice. Všechno předěláme. V dnešní době už hradby nejsou k ničemu. A taky trochu víc pohodlí neuškodí. A výzdoba. Nové obrazy a sochy. Na ty nudné světce se už nedá koukat. Sodoma, Gomora. Kapli představíme na knihovnu. Staré musí ustoupit novému. No uznejte, není ta renesance nádherná. Samé novoty, kam jen ten svět spěje. Tak renesance dobila i Čechy a Moravu.